Nový systém parkování by měl začít platit možná ještě letos v Mladé Boleslavi. Projekt se zpracovává už 2 roky. Jednotlivá místa se řešila i se samotnými obyvateli daných lokalit. Základním principem je zvýhodnit a upřednostnit bydlící. Ten, kdo tam teda bydlí, kdo tam žije, kdo se tam nějakým způsobem pohybuje, potom ten, kdo tam nějakým způsobem podniká, pak jsou návštěvníci. Chystá se kombinace 2 zón, protože v každé části města je trochu jiný problém. Jisté je, že mezi 18. a 8. hodinou by parkování bylo zdarma. Jsem dělal jako kombinaci, že to budou smíšené zóny a dělené zóny, takže to bude částečně jakoby u nás na Starém Městě, ale v některých lokalitách bude možné parkovat jim jakoby smíšeně. Ceny za parkování bude řešit rada města. V úvahu připadá i parkování zdarma, pak by se platil správní poplatek. Jisté je už to, že rezervovaná místa označená dopravní značkou ve městě nebudou. S kartou bude možné využít místo na určitém území. Mladoboleslaváci si regulaci většinou přejí. Sami potom poukazují na místa, kde by další parkovací místa vzniknout mohla. To je většinou začíná tak, že lidi nevidí, co je čeká, co by asi přišlo, ale potom jakoby na konci z nich cítím, že to pro ně bude pozitivum pro ty, kdo tam bydlí, kdo tam žije. V Mladé Boleslavi je více než 60 tisíc registrovaných vozidel. Současná parkovací místa pro ně často nesplňují normy. Také to je jedna z věcí, kterou se odborníci zabývali. Spuštění nového parkovacího systému na etapy nebo kompletně v celém městě naráz budou předcházet ještě další debaty. Roman Klesa, 1. Boleslavská.